Hello there, tady Heres Lore, známe hru co je zde. Vidíte u Farming Simulatoru 2022. Není to 19, je to 22. Ano, opět je to součástí Xboxu Game Pass. A mě napadlo, co si takhle udělat takovou menší sérii, kdybychom si zahráli na farmáře. A mám tady spoustu nových map. Třeba tady Missouri, na kterých jsem ještě nebyl. Black River, Evergreen Valley, Farmer Island, to je kurva těžká mapa, Four Fields, Mars The Mission, Newlands, No Man's Land, Zrek 24. Na ty jsem teďka hrál chvilku, asi hodinku, a vůbec to není špatná mapa, ale já bych si právě zahrál na Alabamaně, nebo na Almě. Nebo Black River, Alma. Máme tu dostatečně velký počet modů, můžete se to zastavit a koukat na mody, co tady mám. Ale já bych se ještě naschval podělal na content, co je teďka nejpopulárnější. Mustang. Tohle je skvělý pick-up. You fuck this. Proč ne? Tovar nikdy dejí dost. Nákladňáku taky. Sell everything. Výborná věc. Field creator. Proč ne? Já jsem dokonce měl pocit, že mám stažil. Dobře. Takže kariéra. Nový slot. Dáme se to na easy. Nebo ne, na medium. Já nechci žádný věci. Ale když tak všechno, co nám hradá, prodáme. Jo? Protože já chci se začít na novo. Chci si koupit vlastní pozemek. Chci se podívat, jak ta mapa vypadá. Jo. Když tak sorry za vypínání nebo vyskakování z vozidla za jízdy. Jelikož hraní farmingu na ovladači je ta nejšílenější věc, co jsem kdy hrál. Nebo dělal celkově. To mapování ovládání je zbytečný a sere mě, že Cloud Gaming nepodporuje klávesnici. Na všechny hry. Jenom fuck na bar. Ano, hraju za Mighty... Oh, fuck off. Za Mighty Partner. Tak, tam si Wolverine Foes. Jo, obrahu prostě za Redneka jsem si udělal. Takže 1,5 milionu. Au, startovníci. Combine. John Deere. Case. Ty o toho je. Tak to hnedka prodáme. Dobrý slevy. To, my to máme. Aspoň budeme mít nějaký peníze na začátek. Měli jsme 1,5 milionu. Měli jsme 1,5 milionu, máme. Vydělali jsme 1,2 milionu. Takže. Krávo. OK, to je docela dospolý. Mě zajímá vít. 41. By nemusel být špatný začátek. Takže, koupili jsme si v pole 41. A vít ještě máme na 31 a 7. My jsme aktuálně tady. Tohle jsou brambory, potatos. Ne. Jo, my jsme to měli dost vypnutý, jo. Ready to harvest. To ještě není ready.
Ale sedmička je. Sedmička a 31. Tak. Takže koupíme si základní techniku, co budeme potřebovat. Je to ready to harvest, takže harvester. A koupíme ten nejlevnější, což je... Nova, za 75. Mimochodem, i když je nejlevnější, je to můj oblíbený kombajn. Budeme potřebovat něco na tážení, což na to by mohla stačit auto, vlečky, autobus, to asi ne, Lizard. Jak se dá konfigurovat? Ufruji kola. GCP case. Tak, 41 tisíc je dost, ale já tady v trailerech bych na to měl mít v podstatě, počkat, to já jsem byl, když si to můžeme sredit podle modu. Bylo to, jo, tady. Je tady. Na, cože? Jo, Unreal, na 82 tisíc. Berem. Wood panels. Tak, plus ještě, hele, na vodu. Na vodu teďka nebudem potřebovat. Box. OK. Jo, to je v pohodě. Co budem potřebovat dál? Budem potřebovat autoloadovou tu. Autoloadovej ten. Přesně. Tady, autoloader pack. Bere tady rajčata. Ne. Standard. Já nevím doteď, jak fungují tady ty autoboty. Ne, koupím, on je levnej, tak. Tak, máme auto. Ty vole, to je rychlý. Super. Oh, ono se zatrá zapřáhnout i ten autoload. Výborně. Tak, světla. Máme 8 rán. Jak je to daleko na pole. Přesně řečeno. Vyjedeme odsaď směr v pravo, vpravo, rovně, vpravo. Tak. Jelikož jsme ready to harvest. Se zapřehnem. Tak. Já mám invertovaný ovládání. What? Jo, neuložím. Ne, uložit. Rádio. Dynamic vehicle, kamera on, invert. Off! Vole, proč? Tak. Mohli jsme, máme dost peněz, mohli jsme udělat ještě to, že bychom koupili trak. Máme na to. Máme na nějaký slušný, levný nákladňák. 130 tisíc tady. Jo, máme. Máme, ale tady ty Lizardy jsou na 84 tisíc. Vole. Jo, my nám máme manka za 120. My máme na dost věcí, mě došlo. Mm,
americkou verzi. Co s lopaním? Ne. To je za 30 tisíc navíc. Ne, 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 ne. Tak. A teďka budem chtít low loaders. A budem chtít. Ale nemám rád. Jak se už dlouhý? 7 tun a... To je za 40 litrů. To je pořádný, ale... A mi zase vešlo i to auto. Tak. Dalších 124 tisíc mínusů. Stále jsme začali stavit ještě budovu. No, když jsme u toho. Máme místo na postavení naší jakoby rádoby farmy. Ona je tady. Vole. To je za 500 000. Ale máme k tomu spoustu věcí. Dobře, to bylo drahý. To bylo rapidně drahý. Construction. Construction completed. Ta neroste. Nějaká tráva. Jezírko. Jak ta farma vypadá hlavně? What? Obrovský bílý pole. Dvojka, už se tam blížíme. Slunečnice? Tak, farma. Absolutně prázdná. Dobře, dobře, dobře. Budeme potřebovat barák na spaní. Dobrá. Což je za 20 tisíc? To bychom prdli sem. Budeme potřebovat sila. Silo z No Man's Land by. Za 50 tisíc, za 40 tisíc litrů je to. Ono je docela i malý. Tak 150 táců. Tak. Tak. 100 táců v prdeli. Budeme potřebovat šíty. Neboli ochranu na ty. Nebo ne ochranu, ale prostě parkovací místo. To koupím rovnou za 35 tisíc ten velký. Tady, takhle vzadu se bude parkovat. Bam. Bam. A. Bam. Tak. Jo, je to skoro stejně velký. Dekorace kategorie. Zvířata zatím ještě ne. To je fodr. Baráky. To asi nechcem tady stavět vesnici. Lighthouse. Tady jsem za 15 takový, jo, obrovský světla. Takže koupíme. Jedno. Druhý. Třetí. Čtvrtý. Pátý a tím pádem jedna z posledních věcí, co budeme dělat, nebo koupíme selling pointy, kde já si koupím tady selling everything, co znamená, že my budeme moct rovnou prodávat věci na farmě. Tak. Výborně. Za tady tohle se platí, myslím, jo, nic se neplatí. Zatím. Nevíme. Takže, vrhneme se na přepravu. Tak, rozsvítíme světla. Našeho vytuněného kamionu. Taklička. Tak,
ale se rozloží a nasedem do kombajnu a odvezem ho tam ve stylu, protože já nejradši ze všech vozidel na Farming Simulatoru paradoxně mám nejradši nákladňáky. Z důvodu? Jsou multifunkční. Jsou velmi, velmi, opakuju, velmi multifunkční. A ať to máme takový reálný. Tak na tenhle vlek si odložím tohle. A pak to k tomu přivážu. Aby mi to nesilo. Protože je to široký a vadilo by to na silnici. Jinak mám zapnutou hru v podstatě na hard, že když přejedu po plodině, zničím ji. Když nabourám rapidně ve velké rychlosti, dost se to poškodí. Zapnutá větší spotřeba paliva. Tak. Takže. Hair track. Faster belts. Tohle. Faster belts. Je to připoutaný. Jo, je. Takže první vyrazíme s autem. A zjistíme, kudy to vůbec je. Takže tudy vyjedem. Aspoň v dnešním díle bych chtěl zkusit dojet na tu farmu. Ahoj lidi. Dojet na tu farmu a hlavně poslat ajíčko, ať začne dělat na tom poli. Máme 1 979 000. Tak. To je snad elektromobil. Ono to je fakt elektrika asi. Že je strašně potichu. Ty vole, kopce. Bude jump možná? Jo. Jo. Auta jsou tady strašně zbrklí. Já jsem si totiž nesnižoval nějak citlivost nebo něco. Co je to bílý sakra? To je posprejovaný ten pole ničím, pofertilizovaný. Fertilizovat, need plough. Tak to já ti dělat nebudu. Nebo budu, když jsme tady u toho, jsou tady kontraktory. Já tady. Harvesting plowing. Field 22. Pole 22. To je 30. Dobrý. Nebo to je 22? 29, dobrý. Za kolik je to pole vůbec? Za 700... Nasrat, teďka fakt ne. A hlavně nemám tam nic vysazeného. Nebo nemá. Já se blížím k tamhle k domovu. Hurá. Už vidím naše krásné lampy. Tak. Wow, to je strašně šílený. Vole. To je jako hrozně šílený. Stoj! Tak, tohle je naše pole. Je ready? Ready to harvest. Vyrážíme. S pořádným autem. Takže. Co hraje rádio? Nic, rádio mám vypnutý. Ale mohl bych to něco na chvilku dát. To rádio. Ona ta hudba tam není špatná. Jenom to bylo otravný. Protože jsem si ho za pořád zapínal. No třeba 20%. Ano, používám i blinky.
protože mě to baví. Ten nákladňák má nádherný interiér, ten Mac. Ty vole. Kombajn mám, mami. Dobrý. Takže úplná pohodka, klídek. Jednoho dne tohle země bude má. Jako už teďka ta předtím, co jsem říkal, že mám rozehranou. To je výborná mapa, ale jelikož už mám rozehranou, nebo hraju na ty stejné mapy, tak nechci tam i točit, protože vím, kde jsou dobrý pole. Vím, že bych tam utratil 50 milionů za úpravu terénu, protože ta mapa je katastrofa. Když si chcete stavět farmu, takže zase tak. No ten trak je hezky rychlej, 83 za hodinu, úplně pohoda. Tak došlo, že jedem s tím a taky jste mi mohli říct. Stát. Tak, jde to dolů? Just ne, máme problém. Rollsmash Nova 330. Jak říkám, za mě jeden z nejlepších kombajnů na začátek. Za 79, ne hovno, 89 tisíc. I s tím nástavcem. Mhm. Maybe I have a little problem. Problém vyřešen. Má to zvuk, jenom to je potichu. Tak. Nákladňák, fuck off. No víte co, já tady to nechám, ono je potichu, ono je pěkný. Jo, tahle písnička je pěkná. Link the chain. Tak, hezky, lehonce. A už sbíráme. Práci už necháme na rajčku. Odvezem techniku domů. Přesně řečeno. Odvezem tady odsud. Tyhle vozej. Přesně řečeno ten autoloader, který teďka aktuálně fakt potřebovat nebudu. Odvezeme nákladňák a nechám tady dodávku s tím. S tím prostě s tím na zrní. Stovkou hezky domů po silnici. Tak. Kde máme parkoviště? Tady.
Dobré. Tak. Autoloader necháme třeba tady. Zbavím. Tak, my se vracíme. Co jsou balíky? Buď to jsou balíky ready. To jsou fakt no moje balíky sen. LOL. Tak jsme zpátky. Na poli. Kombajnos. Počkej, kombajnos. To jsem nechtěl. A má full tank. Chce se vyplnout rádio, ne. Já chci rychlost nastavit, tempo masou. Já se dal hodinu. Tak, vyjedem. Tak, dělej, ty vole, ty vole. Já zapomněl, že jsem koupil tu neomezenou v podstatě. Tak, jedem s ním. Tak srovnat. Nesypej to vedle. Potřebuji si držet ty páčky. Tak. Viděli jste někdy kombajn? Co sype? Zrní do auta? Tak už to vidíte. Tak a necháme ho dělat svoji práci. Máme 6000 litrů. To znamená, že auto tady necháme. Radši ještě dál, ať si nestížuje. A já se loučím pro dnešní video. Sakra. Tak, hezky zgledové. Já se loučím pro dnešní video. A my si uvidíme o další produkce. A pokud se vám farming bude líbit, tak mi to dejte vidět. Čauky.